Po 7leté přestávce startovali opět na strahovském stadionu nejlepší naši plošináři, aby vybojovali tradiční motocyklovou soutěž na ploché dráze. Přes 100 000 diváků sleduje závod, který je těžkou zkouškou jezdců i strojů. V finálovém závodě zvítězil Stanislav na stroji Java. Závod motocyklů o velkou cenu města Prahy se jel na motorském okruhu. Brzy po startu se dostal do čela závodu Johan na stroji J Speciál o obsahu 250 kubických centimetrů a rychle zvětšoval náskok. Měl však poruchu na stroji a vedení se ujal zpěvák na stroji Norton o obsahu 500 kubických centimetrů. Po opravě stroje Johan opět vyjel a rychle doháněl ztracený čas. Dokonalou a odvážnou jízdou se opět probojoval na vedoucí místo a zvítězil se značným rozdílem, když projel trať 136 km 800 metrů za 1 hodinu, 21 minut a 16 vteřin. V Praze byl uspořádán motocyklový závod dvěma směry. Vidíte závod seniorů na strojích přes 350 kubických centimetrů, kteří jedou 20 kol. Brzy po startu se dostal do čela závodu Antonín Vytvar na stroji Java 500. Na druhém místě se držel Bubeníček. Cílem projel první Bubeníček na stroji DKV 498. Na Masarykově státním stadionu v Praze se konaly mezinárodní motocyklové závody na ploché dráze. Vidíte soutěž motocyklů do 500 kubických centimetrů. Ve skupině A se dostal brzy po startu do čela závodu Angličan Bill Kitchen číslo 9 na stroji Jet. Skupině B byl nejlepším jezdcem Australan Ron Johnson na stroji Jet číslo 10. Jako absolutní vítěz vyšel ze závodu Angličan Bill Kitchen. V závodě se jel podruhé mezinárodní motocyklový závod nazvaný Okruh prezidenta doktora Edvarda Beneše. U startu se sešla silná mezinárodní konkurence. Vidíte záběry ze závodu nejsilnějších kategorií. Závodníci museli ujet 50 okruhů v celkové délce 148 km. Nehoda francouzského závodníka. Závodníci jezdili průměrnou rychlostí přes 90 km za hodinu. V kategorii 500 kubických centimetrů zvítězil Fisher Anglie na stroji Norton v nejlepším čase dne 1 hodina 34 minuty 40,1 vteřiny.
Pardubicích se jel po 10. mezinárodní motocyklový závod o zlatou přilbu Československa. Na závod se přišlo podívat přes 130 tisíc diváků. Ministr průmyslu Lauschmann zahájil závod. Na startu se sešla početná mezinárodní konkurence. Závod se jede na 7 kol. Celá trať měří 16 800 metrů. Na rovinkách dosahují jezdci rychlosti přes 150 km. Smrtelný pád závodníka Němečka. Boj o zlatou přilbu se rozvinul mezi československými a rakouskými jezdci. Průměrná rychlost přesáhla 110 km v hodině. Do cíle vjíždí první Hugo Rosák za 8 minut 55,3 vteřiny. Desátá jubilejní zlatá přilba zůstala v Československu. Na Kbelském okruhu byla odstartována velká cena Prahy motocyklu. Shromáždili se na ní všichni naši nejlepší jezdci, mezi nimi Bubeníček, startovní číslo 1, Dusil na jávě číslo 2, Stanislav rovněž na jávě, Výtvar číslo 7 a ostatní. V závodě jeli poprvé naše nové půl litr jáva a všeobecně překvapili svým znamenitým výkonem. Počasí závodu nepřeje. Prší a prší. Proto musí závodníci jet velmi opatrně především v zatáčkách a dbát bezpečnosti jak své, tak i diváků. Přesto dochází k několika pádům, naštěstí bez úrazu. Zpoždění v zatáčkách jezdci nahražují na rovinkách, kde dosahují pozoruhodných rychlostí přes 140 km za hodinu. Absolutním vítězem se stal Maďar Salkai, číslo 37. V půl litrech zvítězil Bubeníček. Vítěz 250. Steiner na Waltru. Mezinárodní šestidenní motocyklové soutěže, která se letos jela v Gottwaldově, se zúčastnilo 240 jezdců, reprezentujících 18 národů. S radostí jsme uvítali, že téměř polovina soutěžících jela na strojích československé výroby. Trať této nejtěžší a nejslavnější soutěže světa měřila přes 2300 km. Krásné silnice se střídaly s obtížnými terény, které byly tvrdou zkouškou pro stroje i jezdce. Horský terén namáhal konstrukce rámů, hluboký písek jemné ústrojí motoru. Ani tentokrát naši nesklamali. Jednu z hlavních cen, stříbrnou vázu, získali naši jezdci na 150 zrkách. V soutěži o mezinárodní trofej jsme byli s jedním trestným bodem druzí, hned za Angličany. Vítězství, kterého naši i cizí jezdci dosáhli na našich strojích, jsme opět dokázali, že naše motocykly patří k nejlepším na světě. Letošní šestý ročník velké ceny Československa v Brně se jel za účasti závodníků ze 16 zemí. Start třídy do 350 kubických centimetrů. Závod je hned od začátku velmi napínavý. Číslo 1, mistr sportu Šťastný, se vypracovává mezi vedoucí jezdce. Havel, který až dosud vedl, musí vyměnit cvíčky. Na trati je zatím boj o další místo. Sovětský závodník Stalgis na stroj Walter ČZ má ošklivý pád, který však dobře skončil.
třetího kola je v čele závodníků odvážně jedoucí Šťastný. Teprve teď začíná Havel stíhat vedoucí skupinu. V osmém kole jede Havel již na šestém místě. A Šťastný stále vede. Je o víc jak 2 minuty před Australanem Hintonem. Havel se však nevzdává. A cílem projíždí Šťastný, druhý Hinton a jako třetí Havel. Nádherné vítězství Šťastného i umístění Havlovo je velkým úspěchem našich jezdců a strojů. 23. mezinárodní ploché dráhy v Praze se zúčastnila řada známých závodníků. Byli mezi nimi Angličané Bishop a Craighead, mladý Němec Hofmeister a jeho kolega Kamper, jeden z nejlepších našich jezdců, inženýr Hugo Rosa, a Rakušan Karel Kilmajer, který jel na našem stroji ESO, stejně jako Švéd Ole Andersson. Byl odstartován finálový závod. Stejně jako v rozjížďkách získal už v prvních metrech náskok jezdec, který překonal rekord strahovského stadionu. Je to startovní číslo 42, letošní mistr Německé spolkové republiky Josef Hofmeister. Zvláště udivoval svojí skvělou a odvážnou jízdou. Jeho průměrná rychlost byla přes 90 km v hodině. Hofmeister si bezpečně udržel vedení až do cíle a zvítězil s velikým náskokem. Rakušan Kilmajer se musel spokojit s druhým místem. Vítěz závodu, 22-letý Němec Josef Hofmeister. Šárecký okruh patří pro svoji přehlednost mezi nejoblíbenější terénní motocyklové závody. Letos se jel už po sedmé. Ve všech čtyřech třídách svedli naši nejlepší jezdci napínavé boje. Nejlepší byl Jaromír Čížek se startovním číslem 1. Ve třídě do 500 kubických centimetrů byl jeden z favoritů, Miloslav Souček, postižen 2 defekty. Ale ani tak neztratil závod na zajímavosti. Se stále držel těsně za Čížkem a Miroslav Souček se z posledního místa dokázal probojovat až na třetí. Dvojnásobným vítězem letošní šárky se stal zasloužilý mistr sportu Jaromír Čížek. Naši nejlepší plošináři, inženýr Rosák, Josef Kysilka, Jan Lucák a Rudolf Havelka, vybojovali v Kopřivnici závěrečný závod, který rozhodoval o letošním přeborníku republiky na ploché dráze. Největší naději na celkové vítězství měl pardubický Havelka. O umístění v Kopřivnici rozhodoval počet bodů ze všech 20 jízd. Dobře upravená dráha umožnila závodníkům dosáhnout velkých rychlostí. V dramatickém boji s Kysilkou vytvořil Havelka časem 1 minuta 23 vteřiny rekord stadionu. Mladý plošinář Rudolf Havelka z Pardubic zvítězil ve všech jízdách a stal se přeborníkem republiky pro letošní rok. Poslední okamžiky před odjezdem na start. Havel a Šťastný Československo, Ernst Driver z Rhodesie a Eric Hinton z Austrálie patřili mezi favority mezinárodního závodu ve třídě do 350 kubických centimetrů. Letošní už 8. ročník Velké ceny Československa soustředil nejlepší jezdce ze 14 zemí celého světa. Největší konkurence byla právě ve třídě 350.
200 tisíc diváků vidělo vzrušující momenty. V nebezpečných zatáčkách došlo k řadě pádů. V tomto případě to naštěstí znamenalo jen nedokončení závodu. Naše stroje měly letos mnohem méně poruch než v minulých letech. A také naši jezdci se ukázali jako nejlepší z nejlepších. Šťastný na javě jel po celý závod v čele. Marně se ho snažil dostihnout Hawking z Rhodesie. Třídu do 350 kubických centimetrů vyhrál v novém traťovém rekordu Šťastný průměrnou rychlostí 132 km za hodinu. Zvláštne obruče na kolesách motocyklistov boli nutným opatrením pre plochu dráhu v Příbrami, ktorá sa teraz uskutočnila na ľade. Pretekári dvojčlenných družstiev Pardubíc a Prahy absolvovali 15 rozjazd za zlých poveternostných podmienok a na mekom ľade. Lepšou jazdou a najmä dobre pripravenými strojmi zvíťazilo družstvo Pardubic s pomerom bodov 67-22. František Šťastný, Hamlšný, Drón, Chára, Houška, Darebný, Čížek, to jsou některá jména ze startovní listiny už tradičního závodu v jízdě do strmého vrchu, který se jel v Praze Břevnově. Ani titul zaslouží. Vítězství ve třídě 250 kubických centimetrů získal jezdec ze závodu 9. května Josef Chára na Javě. Mistr Československa Válek, mistr světa Švéd Hallmann, ex-mistr Evropy Čížek na prototypu nové Javy a dalších Evropy na startu předposledního závodu o titul mistra světa v motokrosu třídy 250 kubických centimetrů, který se jel v Holicích. Brzy po startu se ujal vedení Vlastimil Válek, sledován Švédem Hallmannem. Vede Válek a za ním jako stín Hallmann. Jaroslav Čížek do boje nezasáhl, protože jeho jediným úkolem bylo vyzkoušet novou Javu. Zatím však pokračoval tvrdý boj mezi vedoucí dvojicí. Hallmann tři kola před koncem však zakolísal a do čela se opět dostal Válek. Tak také dojeli do cíle. Vlastimil Válek před Švédy Hallmannem a Johanssonem. Svým vítězstvím si Válek zajistil titul druhého nejlepšího jezdce světa. Vlaňajší vítěz Gustav Havel, štvornásobný majster světa Jim Redman z Rhodesie a Stanislav Malina byli favoritmi tohtoročného 14. ročníka Veľkej ceny Československa v Brně. Hneď po štarte sa ujal vedenia Havel na Jave, ale nedokončil ani prvé kolo. Dostal šmik, ľahko sa zranil a v preteku nepokračoval. O víťazstvo potom bojoval Rhodesan Redman na japonskej Honde s Malinom na novom type ČZ. Už v treťom kole bol na čele Malina. Redmanová staršia Honda mu nestačila. V piatom kole musel majster sveta Redman vzdať preporuchu. Aj keď nešiel na svojom najnovšom stroji, je vidieť, že aj japonská Honda môže mať poruchy.
Tohtoročnu velkou cenu vyhrál Malina a druhý byl Boček. Rakouský Zitndorf byl dějištěm mistrovství světa v motokrosu. Soutěž se jela za podmínek, které člověk hned tak neuvidí. Závodníci, kteří jsou zvyklí jezdit na tratích, kde i pásová vozidla se mohou doslova zahrabat, se v Zitndorfu vzdávali. Například obhájce mistrovského titulu Da Costa odmítl startovat. Kotli létajícího bláta a vypovídajících strojů vydrželi jen lidé, pokryti od hlavy k patě vrstvou zeminy, která smazávala čísla strojů i tváře jezdců. Není divu, že vítěz byl jen s námahou identifikován. Byl to Čechoslovák Stodůlka. V Holicích se při první jízdě světového šampionátu v motokrosu postarali o vzrušení 10 000 diváků naši jezdci Zdeněk Velký, Miroslav Halm a Jaroslav Falta. Falta musel po dvou pádech vzdát a tak se za naší zbylou dvojicí umístili bývalý mistr světa Robert a letošní kandidát mistrovství Bauer, oba na Suzuki. Neméně dramatická byla druhá jízda. Náš Falta bojoval dlouhé minuty s Bauerem kolo na kolo. Bauer útočil jako ďábel, ale Falta vydržel a byl v druhé jízdě první. Stav po čtyřech závodech. První je Bauer, druhý Falta, třetí Robert a Halm je jedenáctý. Na letošní velké ceně motocyklů a sidecarů v Brně se sešlo v závodě 350 mnoho zvučných men závodníků i strojů. Byl to například loňský vítěz Čekoto na Yamaze, Brown na Morbidelli, Agostini na MV Agustě a mnoho jiných. Startovalo 42 jezdců, závod dokončilo jen 19. V rychlém tempu se do čela závodu dostal jezdec s číslem 5, který v 350kách poměrně těsně zvítězil. Na Harleji. Brněnský závod upevnil jeho první místo v celkovém pořadí mistrovství světa. Neméně zajímavé souboje se odehrály v závodě sidecarů, především díky tomu, že zkušenost jezdců i síly strojů byly dost vyrovnané. Zvítězila dvojice Schmidt-Matillo ze Švýcarska na Yamaze. Ale dvojice Steinhausen-Huber z Německé spolkové republiky si čtvrtým místem zajistila vedoucí postavení v mistrovství světa. Novozélanďan Major, Švéd Michanek, Dan Olsen a řada dalších se zúčastnili mistrovství světa na dlouhé ploché dráze v Mariánských Lázních. Finálové jízdy potvrdili převahu favoritů, i když překvapivě odpadl Švéd Michanek, veterán plochých drah Novozélanďan Briggs a další. Zvítězili Major jako první, Olsen druhý, oba na Javě před Millerem, několikanásobným exmistrem světa. Náš závodník Štancl byl pátý a Kudrna šestý.
Mistrovství světa také potvrdilo, že nové plochodrážní stroje Java 894 mají světovou úroveň.